No, šok to pro ní nebyl. Šok to pro ní nebyl. Oni ty sportovci, když zrovna nezávodějí, tak dokážou být taky docela zvířátka. Zvlášť, zvlášť ta, ta, sorta, která se pohybuje okolo toho snowboardu třeba. Je ten život s tou sportovkyní jízda? Je to sešup? Je, no, to jo. Je to sešup, ale naštěstí FK je v těch sešupech hodně, hodně, dobrá, že dokáže, dokáže se v ní hodně obratně pohybovat. Takže je to jízda, ale uh, nebojím se.